Mým dnešním hostem je ekonom, pražský zastupitel a poslanec za hnutí ANO 2011, pan Patrik Nacher. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Původní profesí jste vlastně ekonom. Jaká byla vaše životní cesta k tomuto povolání? Jako ekonoma? Ano. Tak mě vždycky bavila matematika, finance. Už ve svých 19 letech jsem si založil penzijní připojištění, který jsem se díval, tak jsem tam v tom nějakých 25 let. To znamená, že jakoby nečekal jsem až na to, že mi to někdo poradí, tak jako intuitivně jsem vždycky k tomu měl blízko a pak jsem se dostal na vysokou školu a bankovní institut Vysoká škola, tenkrát první soukromá vysoká škola, a tím, že byla první, tak byla hrozně přísná, protože se báli, tenkrát si pamatuju, aby nepřišli o licenci, nepřišli o dobrý jméno. Takže to, co potom se dělo v tom soukromém školství vysokým, tak mě hrozně mrzí, protože pak to zase všechny jako všichni spadnou do toho jednoho pytle. Tak já tenkrát vím, že to bylo hrozně těžký a že celá řada lidí to jako nedokončila. Dlouhodobě se mimo jiné věnujete problematice finanční gramotnosti. Podílel se na seriálu Suma sumárum a ne Kde jsou mé peníze a také na vydání knihy Konec finančních negramotů v Čechách. Co vás k tomu vedlo? No tak já už jsem začal v roce 2005, znamená ještě na škole, jsem založil server bankovnípoplatky.com, dneska už bankovnípoplatky.cz, se mi podařilo získat po 15 letech tu intuitivní doménu, kde jsem upozorňoval na to postavení českých bankovních klientů v porovnání s těmi zahraničími, zejména s těmi zeměmi, kde sídlí ty matky. To jsem dělal ještě na škole. V roce 2006 jsem dělal státnice, pak jsem se tomu dál věnoval a ten projekt, který byl takový na začátku, přiznám se, pionýrský, a mě prostě vadilo, že ty lidi na to nadávají, sedějí v hospodě, nadávají a pak neudělají nic, tak jsem si řekl, že co může jako ten jeden malý člověk udělat, je, že založí server, udělá nějakou anketu o nejabsurdnější poplatek, tím na to upoutá pozornost takovou zábavnější formou a má šanci to posunout. A teďka, když se na to podíváte zpětně, tak vlastně Česká republika podle různých průzkumů má vlastně nejcitlivější bankovní klienty na cenu bankovních služeb ze všech. Takže zatímco třeba v Německu, v Rakousku některé bankovní poplatky rostou paradoxně v této době, tak u nás i nadále klesají. To znamená, že myslím si, že jakoby ten mravenec může něčeho dosáhnout, jako když se snaží. No a pak se z toho právě spontánně stalo nejenom to upozorňování na ty bankovní poplatky, ale i určitá osvěta, zvyšování jakoby finanční gramotnosti, vzdělávání. Dělal jsem, když jsem měl čas, přednášky jsem objížděl, zejména zaměřené na seniory na straně jedné, ta věková kategorie, a potom na studenty. Napsal jsem tu knihu a i tu knihu jsem, já ji tady pro vás mám, i tu knihu jsem koncipoval, Konec finančních negramotů v Čechách, tak, aby to bylo prostě něco úplně jiného, než co do té doby a od té doby taky, nic takového není, co je na tom trhu, protože nikoho nezajímá, všechny trápí peníze, jejich nedostatek, jak je získat, jak vydělat, kam investovat, jak spořit a tak dále, jak se pojistit a podobně. Takže vlastně jaký je ten zásadní rozdíl mezi touto knihou a ostatními? Tak, no rozdíl je v tom, že všechny ostatní, to v zásadě máte pocit, že to zajímá každýho, ty peníze, ale v praxi potom zjistíte, že ne, že vlastně zajímá jenom ten výsledek, jak dosáhnout toho úspěchu v té věci. Takže vlastně to téma je jakoby samo o sobě nudný. Zvlášť, když je to takový mentorování, jako jo, úrok je když, jo, dejte si pozor na toto, rozdíl mezi debetní kreditní kartou je takový. Takže by se to chtěl brát jako zábavnější formu. Ano, a já jsem tudíž, mě napadlo, a byla to náhoda, mě napadlo, že já to postavím na tom, že vezmu známá přísloví, pořekadla a na těch postavím tu radu, nebo tu myšlenku, nebo to doporučení. Myslíte si, že se u nás finanční gramotnost zlepšuje? No ano i ne, jo. Tak jako určitě se zvětšuje povědomí o obsahu finanční gramotnosti, o těch rozhodnutích ekonomických, finančních, mluví se o tom v médiích mnohem víc než před 15 lety.
když jsem zakládal server, nebo před 5 lety, když jsem začal psát tu knihu, nebo vydal jsem tu knihu, ale na druhou stranu zároveň celá řada těch produktů je sofistikovanějších, ty vztahy jsou takový komplikovanější a navíc je potřeba si uvědomit, že všechno je to rychlejší. Jo, před 15 lety jako nebyly různý online věci, online produkty. Bankovní poplatky, tím se také věnujete velice a jste také autorem ankety o nejabsurdnější bankovní poplatek. Který to byl? Tak bylo jich, tuším, že teďka vidíte, 11 ročníků, ten první byl poplatek za příchozí platbu, který potom vyhrál ten super absurdní poplatek, kdy se hlasovalo z těch všech nejabsurdnějších. Mě těší, že postupně ty banky na to reagovaly a ty kritizované poplatky rušily. Což pro mě, neříkám, že všechny banky, a neříkám, že hned, ale pro mě to byla taková zpětná vazba, že vlastně vnímají tu kritiku té občanské společnosti a opravdu ty absurdní poplatky, ty poplatky, které nemají logiku, nebo které trestají chování, které je přirozené toho klienta, tak postupně ruší nebo snižují nebo omezují, takže si myslím, že to splnilo ten účel. A když jsem se takhle testoval na těch různých přednáškách a když se s lidma bavím, tak ta anketa vlastně je známější, ta anketa na absurdní poplatky, než ten samotný web. Které nejabsurdnější poplatky můžeme najít i dnes v současnosti? Tak tu jich je celá řada, já takhle vám takhle z patra neřeknu. Když by se měl vypíchnout ten úplně... Co mě vadí, řeknu principiálně, je, že některé ty poplatky, vemu ten poplatek za příchozí platbu, tak některé banky nebudu jmenovat, protože bych musel vyjmenovat všechny, co to uplatňovat, a takhle spatra nevím. Ale některé banky to dělají tak, že to zrušili ten kritizovaný poplatek u účtu pro fyzické osoby a u podnikatelských účtů ho normálně jako účtujou. Což mi přijde nefér, protože prostě to je jako za mě účet jako účet. Nyní bych se přesunul k pražskému magistrátu. Vy jste vlastně od roku 2018 v opozici s hnutím ANO. Jak hodnotíte fungování vlastně například z Piráty nebo z Praha sobě? Jak hodnotíte komunikaci opozice a právě vládnoucí koalice? Já bych to spíš nazval nekomunikaci. Jo, váš pořád se jmenuje Promluvme si. Já bych to možná použil, tak jim řeknu, že bychom se měli promluvit, protože oni před volbama měli postavenou tu svoji kampaň a i to fungování po na takových těch frázích a floskulích, které mě teda jako dlouhodobě iritují. Které fráze? No, transparentnost právě, komunikace, budeme to dělat jinak, změna. Jo, a když pak podíváte, tak transparentnost se projevuje tak, že tato rada jako první v historii po roce 89 volila tajně. To si nedovolil nikdo. A samozřejmě, že Adriana Krnáčová nechala párkrát v těch citlivých hlasováních, protože se bohužel v České republice kriminalizuje hlasování komunálních politiků. Napříč, to je úplně jedno, jestli ANO, ODS, KDU, jo, to je ČSSD, to je fakt jedno. Tak hlasovala v kuchyňce, že jo, to znamená, šli do kuchyňky a tam fakt aspoň hlasovali. Když bylo vědět, kdo jak hlasuje. Teď tato koalice to vždycky kritizovali Piráti a najednou hlasovali do takové krabičky. O čem se hlasovalo jenom? Já se tam pletu, protože tam byly dvě takovéhle podezřelé hlasování. Jedno bylo o Libenském mostě a druhé bylo o tom zahájení geologického průzkumu metra D. A proč si myslíte, že to vlastně právě toto hlasování nechtěla dělat vládnoucí koalice vlastně transparentně? No oni, protože... Protože samozřejmě si teprve v té pozici uvědomují, že některé takové ty infantilní, dětské, naivní představy, že my budeme streamovat, to bylo heslo, to si najděte v programu Pirátů před těmi minulými volbami, nevím, jestli to opakovali i teď. My chceme streamovat jednání rady, streamovat, takže na Staromáku asi bude velká obrazovka, přímý přenos jednání rady. Úplně prostě naivní představy, takhle se fakt jako nedá fungovat. Najednou v praxi zjistili, že to fakt jako není sranda, že tam máte jakoby tisky, které je potřeba jako schválit rychle, které jsou kontroverzní, kde třeba můžou být různorodý znalecký posudky, takže se to může jako různě lišit, má to určitý právní důsledky, rizika a podobně. No tak to chcete udělat tak, že
bude nějak hlasování, ale nebude rozpoznatelný, kdo jak jakoby hlasoval, aby pak ten politik i v dobrý víře, který hlasoval, tak nebyl popotahován. Já říkám, dělalo se to v tou kuchyňkou, teď to oni dovedli do konalosti, že se házeli hlasy do krabičky. Když se podíváte, teďka aktuální věc je zavření Smetanovo nábřeží, tak kde tam máte tu komunikaci? Teď ta koalice je permanentně rozhádaná navzájem. Jedna koaliční strana řekne, že s tím nesouhlasí, oni to vezmou na vědomí a i přesto ji přehlasují, nebo dokonce o tom ani na radě nejednají na výboru a rozhodne se ty zbylí dvě, že zavřou Smetanovo nábřeží. Neřeknou to ani městské části, ani tomu koaličnímu partnerovi. Tam žádná ta komunikace není, takže to je taková ta skořápka navenek, že to tak jako vypadá. Ale ve skutečnosti, to kdybychom si dovolili my, já si to vůbec neumím představit, tak by byly demonstrace na Mariánském náměstí a Adriana Krnáčová by byla vláčená v médiích dnes a denně. A to máte na jakoukoliv kauzu, ať už se bavíme společný podnik. Jo, to cokoliv. Společný podnik kritizovali dokonce ve volební kampani. Pamatuju si Hanku Marvanovou. A přitom ten společný podnik, a to vám dneska potvrdí všechny ty subjekty, které tady byly v minulém období, tak dopravní podnik dělal výběrový řízení, prošel tím všechny kluby, ve všech klubech dělali prezentaci, jak to bude fungovat, kolik to bude stát, co do toho dá město, dopravní podnik, soukromý kapitál, jak to bude fungovat na jednotlivých stanicích a tak dále. Třikrát se to změnilo, upřesnilo, všechny požadavky i opozičních zastupitelů se do toho dalo a i přesto jsme ve volební kampani slyšeli, že to je, jak to králi za bílýho dne. No teď se podívejte, jak se dělá společný podnik tak, že tam není výběrový řízení, dokonce o tom nevidí ani část koalice o tom neví, takže se na zastupitelstvu vedle nás opozice ptají, jak to vlastně je, chápete? Takže to je úplně posunuté, ale v médiích tohle se nedozvíte. Já bych vám do toho trochu skočil, vy jste vlastně nakousl to uzavření Smetanova nábřeží. Pan primátor dal vlastně včera na svůj facebookový profil příspěvek, že se vlastně asi rozhodlo, nebo že se vlastně Smetanovo nábřeží bude uzavírat. A vy mi teďka vlastně řeknete, že se o tom teprve v noci na dnešek jednalo. Jak je tohle vůbec možné? No, teďka jako musím říct, že jsem fakt zvědavý, jak se to bude vyvíjet. Protože my jsme schválili na tom zastupitelstvu usnesení, podle kterého se to zavírat nemá. Že to usnesení říká, že magistrát má obecně v těch věcech jednat městskou částí a domluvit se a že i v tomhle to musí najít nějakou schodu s Prahou 1 na uklidnění těch nábřeží, ale najít schodu. To znamená, já z toho usnesení, jak jsme ho navrhli, já jsem spoluautor, chápu, že by se v sobotu Smetanovo nábřeží zavírat nemělo. No a když jsem se měl na natáčení k vám, tak jsem si přečetl v médiích, že se to v sobotu zavírat bude. Takže to je prostě úplně krásná, plastická odpověď na tu vaši původní otázku, je, že my to 4 hodiny probíráme na zastupitelstvu, jedna koaliční strana s tím nesouhlasí, starosta a vedení městské části, na jejímž území se to děje, s tím nesouhlasí, my schválíme nějaké usnesení, které podle mě to minimálně posouvá. Jaké usnesení to jakoby posouvá vlastně to uzavření? Za mě. A i přesto, pokud se tak stane a v sobotu se to zavře, no tak jaký chcete jakoby lepší obrázek o tom, jak ta koalice se chová? Teď se ptám čistě na váš názor. Dá se podle vás pražská politika dělat zcela transparentně? To je otázka, čemu říkáte transparentně. No myslím to hlasování, co vy jste zmínil, transparentní hlasování, ostatní věci, dá se to dělat zcela transparentně? No, jak říkám, záleží na tom, z jakého úhlu pohledu. Pokud jde o komunikaci, vztah s opozicí, s odbornou veřejností, myslím si, že ano. Pokud jde o to, jakým způsobem vlastně odolat tomu tlaku, kriminalizovat to rozhodnutí komunálních politiků, tak byť jsem v opozici, tak prostě vnímám, že někdy je nutné se zavřít do kuchyňky a hlasovat tam. A říkám to jako opoziční, férově. Až bych byl někdy v koalici, tak bych to dělal, abych uchránil ty lidi, aby nebyli kriminalizovány jako třeba docent Svoboda, kteří se snažili vyřešit Opencard a nakonec skončili před soudem. Prostě to možné není. Já mám kolegu v poslanecké sněmovně,
z Postoloprt, tuším, kteří byli 3 roky kriminalizováni za nějakou zakázku předraženou, odkup, nákup, nemovitost, tak úplně jedno, asi o 500 000 korun. 3 roky. 3 roky, aby se pak zjistilo, že to takhle vůbec není. Vy to trošku líčíte, takže vlastně být pražským zastupitelem trošku nebezpečné povolání. No takhle, být pražským radním. Pražským radním, ano. Být pražským radním. Jsou tam tlaky, jakoby... Ano. A já to říkám realisticky. A pak tady máte subjekty, který říkají právě všecko transparentní, všecko bude všecko vidět, hlasování to, a pak se dostanou do té praxe a najednou z toho ustupují. A to je pro mě jakoby důkaz zaprvé neférovosti, protože já vám to říkám takhle na rovinu. Takže ano. Systém kuchyňka třeba, já i přesto, že jsem v opozici, tak ho nebudu kritizovat a dehonestovat, kdyby to koalice dělala. Jo? Ale nebudu honit body na takový jako partizánštině a dětinských jako návrzích, proto jsem se ptal, jak vnímáte tu transparentnost v té otázce, že to budu kritizovat, pak se dostanu do té pozice a najednou v té pozici prostě všecko popřu a řeknu, ono to vlastně trochu jinak. Ale to máte ze vším. To je teďka úplně čerství. Piráti měli, že oni bojují proti kumulaci funkcí. OK, v pořádku, skvělý. Na tom oni postavili to své fungování. A teďka najednou zjistili, že někteří z jejich politiků byli vlastně na magistrátu, ale pak i na městské části, takže když se z některých z nich stal starosta, tak ho přiměli, aby se tady vzdál. Jsem rád, že to dodrželi. Pak se tam vytvořili nějakou lhůtu půl roku, že půl roku můžete jakoby kumulovat, než se to jakoby vyřeší. Teďka přichází pan primátor Zip s tím, aby se těch půl roku prodloužilo na 1,5 roku, kdy můžete kumulovat, než vyřešíte jednu z těch dvou pozic. Takže vlastně od těch věcí jako takhle postupně, tou praxí ustupují, ale my jsme v roce 2020. Jo, to já tam kritizuju, že já jakoby ta doba se učit, jak to v té politice chodí, to jsme měli mezi roky 1990 a 2000, kdy to bylo nový. Kromě knihy o finanční gramotnosti jste také autorem knihy Šílenost doby korektní. Co je jejím obsahem? Vy jste nám ji vlastně i přinesl, takže mohl byste nám ji trochu představit? Jo, vidíte, ten tak čtenářský kroužek. Je to moje druhá kniha Šílenosti doby korektní a neb konec mýtů, alespoň v Čechách. Kde já jsem posledních 5 let sbírám různé takové věci, které se týkají politické korektnosti, takové ty nápady, které vychází podle mě z toho, že západní civilizace, západní Evropa, Spojené státy se nudí, ty lidi asi pálí dobré bydlo, nebo co, že vymýšlí různé věci od toalet pro třetí pohlaví, 50 různých druhů pohlaví, nebo jak to nazvat, charakteristik, tady dokonce v té knize jich mám ještě víc nějakých, já vám to řeknu přesně úplně, a od té doby se to změnilo, 71 identita pohlaví, přizpůsobování semaforů, aby tam nebyly jenom panáčkové, ale i panenky, genderově neutrální výchova, genderově vyvážené všecko. Prostě věci, které mně přijdou šílené, protože to šílenosti doby korektní, kdy vlastně člověk ani za chvilku nebude moc říct, no teď doufám, že to změní tím koronavirem, jo, protože budeme mít jiný starosti, jo, ale že je muž nebo otec, jo, tak budete v kolonce rodič nebo člověk. Jo, takže nebudete muž nebo žena, budete člověk. Mým dnešním hostem byl Patrik Nacher. Moc vám děkuji za knihy a za návštěvu. Já děkuji a rád se někdy zase popovídám. Promluvím tedy.